Tak, jak se nám setmělo, tak se to rozjelo. Měl jsem záběry před touhle rybou, ale ta mi spadla. Jsou tam hodně spadný stromy. Tak mi tam zajela, ale montáž se mi podařilo vytáhnout. A záběr potom je to taková úvodní osmička. Takže super začátek. Běželo to tam jenom chviličku. Tak uvidíme, co ještě přinese. Času dost. Tak, přes den konečně se rozjel pravý prut, zatím všechny záběry jsem měl na levý. Teď se to konečně rozjelo i na ten pravý, měl jsem tam popku, švestku ve senci. Je z toho takový bluehound 10-kilový. Tak, ale krmák nebo krmení funguje skvěle. Záběry jsou, je to nějaká sedmá ryba za ani ne 12 hodin, to je dobrý. Tak. Tak tam nehodit znovu tu popku a uvidíme, no, nás to ještě rozjede. Tak, nahodil jsem prut potom lisečkovi s těma šupinkama a vzal to na ten druhý prut, takový už znovu 10 kiláč. Už bylo odboje jasné, že to je lepší ryba, to je ryba před 10 kilo. Je super, jezdí to. Chci já něco říct ke krmení, který jsem tady používal. Používal jsem tady kukuřici s Dark Warriorem. Tím jsem krmil na začátku, hned první den a i druhý den. Ale potom, jak začaly jezdit ty menší ryby, tam přijeli na tu kukuřici, tak jsem začal krmit jenom bojlízem. Teď krmím jenom bojlízem. A je to bojlíz, který je předmočený, předmočil jsem si ho doma. Už to je vlastně 3 dny, je předmočený a je zalitý půstrem. Takže už pěkně v té vodě pracuje. A na vazce jsem používal klasický. Nepoužívám žádný nic jako složitýho, prostě balanska. Háček, klasika. Akorát ty balansky a i ty popky, do nich si vrtám díru a dávám si do toho korek, je to si myslím lepší, nebo pro mě určitě to funguje líp. Je to takový víc neutrálnější, je to takový víc, ta ryba k tomu má větší důvěru, mi přijde. A druhá montáž je normální popka. Popky střídám, nemám nějakou oblíbenou, ale teď, co mi přišly ty větší ryby, tak to bylo na jahodu, oliheň jahodu, vlastně nová popka. Tak, jak se setmělo, tak jsem dostal jízdu, byla to
menší ryba. Ale závěr na to, ze stejného místa byla to zase ta balanska. Tak to jsem bral konečně. Největší kaprový prach je zatím. No, rovných 11 kilo. Takový pěkný tučko. Od záběru, nebo od záběru i od vzdolávačky měla takový výpady silný. Tak, super vzdolávačka. Tak, máme tu konec výpravy. Já už mám věci zbalený, jenom to jsem pruty ještě měl ve vodě. A rozjel jsem jeden prut. A tak jsem si říkal, že natočím rozlučkový video s kaprem. A jak jsem ho podebral, tak jsem rozjel i druhý prut. Takže tady mám double rozlučkový. Nejsou to velké ryby, jsou to hodně malinký ryby. Ale takový dorostenci hodně. Křečí. Dohromady jsem chytl za těch 36 hodin, co jsem tu byl, nějakých 22 kaprů. A z toho pár mi jich spadlo. Takže za mě super víkendovka. Byly to ryby furt do téhle sorty, ale jestli tam někdy objevila nějaká větší, ta desítka, 10-kilová ryba. Takže za mě spokojenost. Musíme si vážit i těhle ryb, nemusíme furt chytat i velké. Takže o nějakého dalšího videa, čau.